Ahoj, díky moc, že se koukáte na Roadblock. Teď tentokrát žijám na takovém trochu netradičním místě. To je jedno, každopádně mám Lexus. Je to Lexus NX300H. A proč začínáme na tomhle místě? Ty blinkry jsou super, protože je tu modrá zóna. No a to souvisí s tím, vlastně s tou novinkou, že tohle auto už může parkovat na modré zóně, i když tam nebydlíte, stačí si to zařídit. Zaplatíte 100 Kč ročně a můžete parkovat na všech modrých zónách. Je to omezený nějakým maximálním výkonem, 135 kW toho spalovacího motoru, což NX splňuje. A pak si to jenom zařídíte a parkujete. A fakt si to užívám, je to super a člověk zjistí, kolik těch modrých zón je a jak si je může takhle užít, když tam může bez starosti zaparkovat a nemusí se bát, že nemusí to platit za prý přes mobil, protože i s normálním autem můžete zaparkovat v modrý zóně, plno lidí to neví, ale jde to. Ale tohle je samozřejmě mnohem levnější. No a samotný NX300H. Je to teda hybrid, což je z háčka jasný. A ono k Lexusu samozřejmě i hybrid patří. Viděli jste ty krásné blinkry, mně se líbí, ačkoliv ty zadní jsou dost krátký, takže ten efekt toho, jak se rozsvícují postupně, není moc velký. Kufr. Na první pohled si řeknete, tak ten je malej, to je jasný, je to hybrid, baterky zabírají plno místa. Ale ono to není tak hrozný, protože tady máte ještě tolik místa a to je super. Jasně, není tu rezerva, což je samozřejmě škoda. Ale aspoň je tady prostor, takže já tady mám batoh, mám tady věci a nelítá mi to v kufru. Vlastně upřímně řečeno, ten kufr jsem ještě nevyužil. Všechno se mi zatím vešlo takhle pod něj. To je fajn. Dvě tlačítka dokonce i u Lexusu takhle, i na zamčení. No a ten vzhled, já to ještě tady obejdu, protože jsem mluvil o těch zónách. Ten vzhled mě jako prostě vypadá dobře. Tohle je, není to obyčejná bílá, je to speciální bílá, na videu to asi nebudu úplně vidět, ale je to taková perleť. Je za příplatek 30 000. Podle kol je vidět, že už jsem byl trochu v terénu, samozřejmě musel jsem vyzkoušet, co zvládne a co nezvládne, ale žádný extrémy, protože má pohon 4x4. Je vidět, že je to ta nižší verze, je to vidět podle světel, protože mají jenom čočku a to vám ukážu vevnitř, jaký ještě můžou být další. Jinak vzhled mě se prostě líbí zvenčí, je to samozřejmě menší než RX, ale i tak je to dost velký auto, pohodlný, vysoký, vzhledově. Neříkám, že by poutal nějak extra pozornosti, ačkoliv jako lidi se na něj koukají, ale už si na něj trošičku zvykli, ale prostě vypadá dobře a to je dost důležitý pro někoho. A někomu se třeba samozřejmě nelíbí, je to individuální. Tady se mi líbí, že jsou krytý prahy, což by člověk asi jen tak nečekal u takového auta. Interiér, no, koukněte se na něj. Je to prostě Lexus. Tak, vzadu místa. No, královsky samozřejmě. Před nohama vidíte, mám si kam dát nohy nad hlavou. No, tam ho není úplně moc, jo, tam tolik, sedím tam za sebou, mám 184 cm. A sedí se tu úplně krásně. Jak je to plynulý, pomalý, funkční, to je prostě, je to krása. Ten interiér tak už je úplně jemňoučka, to je radost na ní sáhnout. Tady se sedí hezky. Jsou tady dobře děrované ty sedačky, ačkoliv nejsou odvětrávané, tak mají aspoň takhle tu perforaci. S tím vždycky nechci třísknout a pak se to nezavře. Vepředu barevná kombinace stejná. No a pojďme se na to podívat. Z mých zkušeností exteriér na většinu lidí, co to auto vidí, působí pozitivně a líbí se jim. Interiér už tak jednoznačný není. No, je výrazný. OK, to uznávám, že tohle jde hodně sem. Tady je to takový asymetrický, že tohle navazuje, tady to nenavazuje. Tyhle ty ovladače jsou vlastně takhle plochý, ale koukněte se na to. Tohle opravdu je to nějaký kov. Ovládání teploty, ventilace, tyhle ty tlačítka, na všechno tu jsou manuální tlačítka. To je super. A už jenom takový detail. Tady nejsou odvětrávané sedačky. Když by byly, měly by tlačítka tady. Ale vůbec to nevypadá, že by tu něco chybělo. Nevypadá to, že by tu byly nějaký záslepky. Ne. Ten panel prostě vypadá takhle, že jsou tady vyhřívané sedačky. Kdyby byly odvětrávané, je tady ještě jedno tlačítko a celý je to posunutý. Prostě nevypadá to, že tu něco chybí. Kde to vypadá, že něco chybí a je poznat, že je to nižší výbava, je tohle. Tadle ta vlastně plejáda záslepek, kde tady může být ještě zapínání, vypínání, hlídání mrtvého úhlu a ještě další věci, které tady nejsou. Jak tohle je klasický přepínač na ty automatické světla. No, je tu věc, kterou někdo má rád, ale slyšel jsem na to spíš negativní ohlasy a je to tahle ta věc, tenhle ten touchpad na ovládání celého toho auta.
K tomu se dostanu. Každopádně, co jsem tak vyzjistil, tak kdo to nemá rád, tak většinou s tím autem nejel dostatečně dlouho, protože pokud s ním jezdíte nějakou dobu, tak zjistíte, že tohle funguje, že to funguje dobře, že to už používáte úplně automaticky, že prostě tady máte opřenou ruku a prostě na tom displeji vám pak jezdí vlastně kurzor, já vám to ukážu. No, dostanu se tady nejdřív ke svýmu návodu, ať víme, v čem sedíme. Tady jsem si založil ty světla. Tohle jsou vlastně ty základní, tohle jsou ty vyšší. Mají takhle ty tři jednotlivý, ty mají model F Sport a vozy stupněm výběr Luxury. OK, tak to nemáme. A vypadá to hezčejc. Myslím, že nejsou aktivní, neumějí se vyhybat a jenom vypadají prostě líp. Tak to je katalog. Konkrétně tohle auto, ve kterým sedím, je tohle. Za tuhle cenu, tady byla chyba v konfigurátoru, už ji řešej, opravěj ji, takže 1 510 000 stojí tahle verze, základní cena 1 390 000. Za příplatek je tady, jsou tady jenom dvě věci. Barva, bílá za 30 000 a tenhle ten paket Safety System Plus. A to je všechno. Technické parametry jsou, myslím, tady. Maximální rychlost 180, což je vtipný vzhledem k tomu, že tachometr je do 260, ale je to hybrid, takže ten prostě má 180, 9,2 z 0 na 100. Pocituje mi přijde lepší to zrychlení, kombinovaný provoz 5,9, na to se podíváme. Ceník. Ta základní cena tohle modelu není nějak drastická, nebo samozřejmě je to Lexus, takže s ohledem na Lexus 1 050 000. Není to nějak extrémně moc a ve výbavě je všechno možný, opravdu je tam hodně věcí a 17 kola, který musí být už úplně super pohodlný. Ale je to jenom předokolka. Tady to je zajímavé, na tom autě nikde není nápis, že má pohon všech kol, nikde není žádný AVD nebo cokoliv. Prostě vy to nepoznáte, vy to víte jenom podle toho, že víte, co jste si koupili. No a tady je ta naše. No. Start. Není start, je to zapnutí. Tady je ten tachometr 260. Není to display, ale viděli jste, jak krásně se to pomalu rozsvěcí. Když je to zhaslý, jak tam nic není, takhle se to rozsvítí. Tohle, jak to není display, tak je zajímavě udělaný tenhle ten tachometr, který teď není tachometr, ukazuje tohle. Když přepnu na sport, tak je to otáčkoměr. A jinak je to tenhle ten ukazatel, jak využívám energii. Můžeme se vlastně ukázat ten touchpad, jak funguje. Takhle vlastně. Když takhle s ním jezdím, klasicky, ale když se má čeho chytit, tak přeskakuje mezi tím, čeho se může chytit. Takhle prostě skáče mezi těma věcma. Funguje to dobře. Zadávání navigace, to mě trošku vypeklo, protože když tady dáte hledat, kam se chcete vydat, OK, tak to nefunguje tak, že byste na tom touchpadu psali. Vy tady musíte mačkat na té klávesnici. Je tady tahle klasická věc, kterou asi znáte, kdo jste viděli už nějaký test, prostě ukazuje to úplně každý u Lexusu NX a já to nemůžu být výjimkou, tohle se dá vyndat a na druhé straně je tam zrcátko. Když byste chtěli prostě, je vidět trošku to zaměření toho auta, no. Detail, tenhle je moc hezký, funguje to na vlastně přiblížení prstu, nebo okýnka třeba, když je zatahuju, tak ke konci takhle zpomalej, aby plynule dojeli. Jsou to detaily, které ale dělají celek a ten celek je Lexusní. Tak jdem. Nedostatek, už ho tady mám, řeknu ho hned, je tady autohold, to, což je funkce, která stojí na brzdě, když prostě vy na ní nestojíte, se takhle rozjedu, zastavím, zůstane to stát na brzdě, hold, a dokud se nerozjedu, jak to drží brzdu. Musíte to po každý ručně zapnout, po každém startu. To je trošičku nevýhoda. Já si stáhnu okýnka, protože já tak jezdím s tímhle autem, protože mě se k němu tak nějak hodí. No a proč jsem na tomhle zvláštním místě? Nejsem tady jenom kvůli tomu, že je tady modrá zóna. Jsem tady kvůli tomu, že je to Karlín. No a Karlín mi prostě přijde takovej vhodnej pro hybrid. Ani nevím proč, ale jak tady jsou ty stromy všude, ty starý domy, hezký ulice. A já tady teď jedu čistě na elektřinu. Když svítí Evo, je to čistě elektřina. A všichni mě tady mají rádi určitě. A neslyší mě, což je trošku nevýhoda, když vám někdo skáče před auto. Je to proto, že vás neslyší. Ale takhle si můžete drandit docela daleko. Já tady mám zapnutý tenhle rozdělení těch monitorů, že tady vidím ten stav akumulátoru, abych věděl, na co to jede. Protože to zapnutí klasického motoru, tak když přidám, je neznatelný. Vy nevíte, že se pustil, to auto je totiž pořád úžasně tichý. Je jedno, jestli jede jenom na elektřinu. To auto je prostě pořád Lexus a je
je to pořád tichý Lexus, absolutně tichý. A nejenom tichý, to auto je úžasně pohodlný. I na těchto těch větších kolech, to pohodlí tady, to je prostě radost. Jak si poradí se veškerýma nástrahama a špatným povrchem, přejezdama. Ono vás to auto ničím neobtěžuje. To auto vás prostě vozí na elektřinu. Tady platí klasicky to, že většinu vesnic anebo kolon projedete čistě na elektřinu, že tam nespálíte žádný benzín. Samozřejmě není to plug-in hybrid, takže baterka se dobíjí jenom jízdou, nebo teda respektive jízdou, ne rekuperací energie, takže při brzdění. Brzdy tady fungují výborně, není tam poznat žádný skok, kdy to brzdí a kdy to rekuperuje, což se občas stávalo. Já si tady zapnu klimatizaci už, ať to se moc nefouká. No a takhle brzdím, tady vidím, jak hodně to nabíjí. Čím postupněji brzdím, tím více to nabíjí, takže tohle auto vás dokola naučí takový tý klidný, předvídavý jízdě. Ne otravně nudný, že byste byli brzdou provozu. Vy jezdíte tak, že jezdíte plynule. Plynulost je tady prostě základ u tohohle auta. To auto má necelých 200 koní, což není špatný. Je to dost a má skvělý zrychlení z 0 na 100, nebo skvělý, pocitově výborný na to, jak je to velký auto. Pružný zrychlení taky dobrý. Když si přepnete na sport, tak jako nemáte problém s tím, aby to přidalo. Ale převodovka je samozřejmě ECVT a tady si ani nehraje na nějaký převody. Ale ta plynulost, zapnete si tempomat, který tady samozřejmě adaptivní, a jedete v klídku, plynule, a jak se ty baterky víc dobíjejí tím plynulým bržděním, tak vy prostě začnete brzdit ještě předem, třeba teď, vidím, jak se to krásně dobíjí, protože jsem začal brzdit včas, že jsem nedojel až co nejdál a nezačal prudce brzdit až za tím autem přede mnou, ale brzdím plynule, více mi nabije baterka a potom dál ujedu zadarmo, protože stejně bych musel brzdit, ale já zabrzdím plynule a tím získám víc energie, která se mi bude hodit potom. Můžete si zvolit čistě elektrický mód, že půjdete jenom na elektřinu, já to teď zapnu. Jo, teď mám nízko, mám málo nabitou baterku, OK, to je pravda, já jsem teď jezdil hodně na elektřinu. A můžete jet, pokud byste jeli opravdu hodně plynule, no, dalo by se říct až jako hodně pomalu, tak by to šlo, ale není to na takovou tu běžnou jízdu. Prostě brzdili byste ty za váma, pokud byste chtěli dodržet to, aby to pořád jelo čistě na elektřinu. Funguje to do nějakých 60 km/h. Přijde mi to zbytečný. Co mi přijde mnohem využitelnější, je ten ekomod, který výkonu moc neubírá, trošičku to otupí, ale to auto maximálně, jak jenom může, tak využívá ten pohon na ty baterky a pak hodně rekuperuje. A tenhle režim mi přijde víc využitelný než ten čistě elektrický mod, protože vy pořád máte ten výkon, nemusíte brzdit provoz, zároveň ale jezdíte fakt úsporně. No a když jsem u té úspornosti, tak jdeme na spotřebu, to je jasný. No a spotřebu mám. Tamhle to je. Je to pod volantem. Tak kolik myslíte, že to je? Možná už to tam bylo vidět. Dobře, tak pozor, kolik to bude? 6,6 litru. 6,6 litru na takhle velký auto, se kterým jsem jezdil docela dost, docela rychle, naložený a má pohon všech kol. 6,6 podle mě není vůbec špatný. Na benzínový auto, hybridní, dobře, hybridní benzínový auto, který váží 1800 kg, nebo tak nějak, já myslím, že tahle spotřeba, no, jako s dieslem, ale není to diesel. Takže pokud z nějakého důvodu nechcete diesel, což u tohohle auta vůbec mít ani nemůžete diesel, takže tady ani nemusíte uvažovat, že byste chtěli diesel, tady prostě není. A co jsem teď koukal do ceníků, tak už není ani čistě benzínová verze, takže už je jenom tahle hybridní. No ale ona to vůbec není špatná možnost, pokud máte takovouhle spotřebu, jede to hezky, je to absolutně tichý, tak proč ne? No a jak je tady řešený ten pohon těch všech kol, to je takový docela zajímavý. Já tomu sám úplně 100% nerozumím, ale co jsem tak jako pochopil, je to tak, že když máte pohon předních kol, máte klasický hybrid, takže máte benzínový motor 2,5 litru plus elektromotor. Pokud máte pohon všech kol, zadní náprava není spojená s tou přední mechanicky, nebo s motorem není spojená mechanicky, ale ta zadní má další elektromotor, takže máte dva elektromotory. Ten vepředu je klasicky jako předtím, plus vzadu máte ještě další motor, který pohání jenom ty zadní kola. Má menší výkon a je tam jenom kvůli tomu, aby poháněl ty zadní kola. Ale ten výkon se nesčítá. Takže není to tak, že kdybyste měli čtyřkolku o jeden motor navíc, o výkon navíc. Tak to není. Ono to samozřejmě něco váží,
a ty výkony se čistě jenom nesčítají. Oni kooperují spolu ty motory a ty výkony, ten benzínový a ten elektrický. Takže funguje to takhle, že ta zadní náprava je poháněna vlastním motorem, který nijak neovlivníte, kdy to bude čtyřkolka, kdy ne. Prostě jedete a když je potřeba, tak se zapne ten zadní elektromotor a pošle energii tam dozadu. Já tady pojedu takhle krásně na tempomat, tady vidím, že jedu v podstatě na nulu. Dokud jedu tady v tom výrazně modrým poli, tak jedu vlastně na elektřinu, teď na ten ekomod, je to už úplně úsporný. Samozřejmě teď trochu spotřebu zvyšuje zapnutá klimatizace. Já, jak sám jezdím, tak jezdím se staženýma okýnkama a hlavně z toho důvodu, že prostě mám rád ten čerstvý vzduch a to auto je tak tichý, je to taková prostě pohodička s tím staženým okýnkem, jedete si. A tady dokonce do nějakých 100 km hodině není žádný výrazný aerodynamický hluk, což je super. Tohle auto si koupíte, protože ho prostě chcete, protože se vám líbí, protože vás zaujalo, protože se vám prostě oslovila vás ta kvalita, ten design, ten pohon, ten systém. Tohle auto není jediný, který tohle všechno nabízí. Těch hybridů je teď víc, ale tohle auto to nabízí v tomhle podání a s tímhle designem a v téhle tichosti a v téhle pohodě. To je vlastně k nezaplacení, dalo by si říct. Nebo k zaplacení je to, stojí to těch 1 050 000 v základní výbavě. A na mě tohle auto působí neuvěřitelně uklidnícím dojmem, že se nemusíte nikam hnát, nemusíte nikam extra pospíchat, jedete prostě v pohodě, v klídku, šetříte baterky, šetříte peněženku a užíváte si to. Tohle auto není na divočení na okreskách, tohle auto je na klidnou, pohodovou jízdu a tu splňuje naprosto komfortně, luxusně a budete obklopeni jenom vlastně tím nejlepším, těma nejlepšíma materiálama, tou je super jemnou kůží, ten volant, ten je radost držet. Jasně, když budete na semaforu chtít, tak překvapíte toho vedle sebe, protože netuší, že budete mít takový odpich a ten odpich je opravdu dobrý, protože ten elektromotor tam hodně přidá. Ale vy nebudete chtít, vy nebudete mít tu potřebu. To je prostě daleko od vás. Chce někdo závodit, ať si závodí, to není váš problém. Vy jste nad věcí, doslova, sedíte tady vysoko, teď mám sedačku co nejníž a stejně sedím vysoko, máte nad tím přehled a je vám to v podstatě neukradený, ale není to vaše starost. Škoda, že se Lexusy nezdravě, jezdí docela málo a možná by to nebylo úplně špatný, ale tak to asi už nezavedu, i když teď už jsem potkal dva. No? Pardon? No, jaké by bylo moje shrnutí Lexusu NX300H? Je to pohodlný auto. Pohodlný, luxusní auto, který tak působí, vypadá. Možná člověku úplně nesedne ten vzhled interiéru. Ten exteriér myslím, že se líbí víc lidem, než se může líbit ten interiér. Mně se líbí ten interiér, ty analogové hodinky. Tady plno hezkých detailů, plno tlačítek, což je ale super v téhle době, kdy je všechno dotykový a všechno to jsou plošky a nenahmatáte to, tady poslepu děláte v podstatě cokoliv. Dobře se řídí, krásně jede, tiché ve vyšších rychlostech, ten pohon, ten prostě funguje skvěle. Pokud chcete hybrid, tak Toyota je sázka na jistotu a samozřejmě Lexus je Toyota, takže ten pohon je odladěný, funkční a je na něj spoleh. Za mě je tohle moc příjemný auto, který si dokážu představit, že bych s ním jezdil. Nebylo by to ježdění, na který bych se těšil jako na sportovní jízdu. Bylo by to naopak takový ježdění, který mě absolutně pohodlně a v klidu přesune z bodu A do bodu B. A to je určení tohohle auta. Tohle prostě není sporták, není to terénák, tohle je Lexus, ve kterém máte, na to, že je to hybrid, dostatečně velký kufr, vzadu plno místa, vepředu plno místa a perfektní materiály, krásný vzhled. Možná takový drobný mínus, který mě ještě napad, a to je teda takový, no, to je možná softwarová věc. Každopádně tenhle displej uprostřed je anglicky a tenhle je česky. A nějak jako úplně si nejsem jistý, proč to neudělali oboje do češtiny. Tohle nemůže být zase takový problém přeložit, ale je to detail,
Ale člověk musí hledat i detaily, protože jinak by to auto, jinak by to vyznělo, že je to úplně dokonalý auto. Není. Žádný auto není. Na druhou stranu, žádný auto není úplně špatný. A tohle není jenom, že není úplně špatný. Tohle je opravdu dobrý. Ne, já nebojím se říct, že je to dobrý auto. Kliky tady nejsou jenom podsvětlené, ale když se v noci blížíte k autu, tak na nich svítí taková linka bíle, takže vidíte, kde jsou a nahmatáte. Je to zase takový ten detail, který tvoří ten celek. Nemůžu zapomenout na klasické shrnutí světel a audia. Takže audio. Není tady to nejvyšší, což je Mark & Levinson. Je tady to prostřední, takže to o trochu lepší než to základní. A hraje výborně. Vůbec nemám problém s tím, že by mu něco chybilo. V kufru a subwoofer reproduktorů je tady dost, jsou to velký reproduktory. Ten zvuk je prostě takový hutnej, kvalitní, nic nedrnčí, ale to je kvalitou auta samozřejmě daný. A kvalitou těch dveří a materiálů. Ale ten zvuk je fajn a vůbec se nebojím vyšších hlasitostí, protože vím, že to bude znít dobře. Vůbec jsem třeba nemusel sahat na equalizer, což je pro mě známka kvalitního audia. Když prostě i na základní nastavení equalizeru hraje tak, že ho poslouchám a líbí se mi ten zvuk. Takže audio super. No a světla. Mně přijdou, že svítí prostě super tyhle ty. A zajímalo by mě, jak můžou svítit ještě ty lepší v té vyšší výbavě, protože tyhle, konkrétně dálkový světla, ty jsou tady tak silný, že vás v podstatě osilnějí, i když přes den na někoho bliknete a odrazejí se od toho auta před váma, tak vás v podstatě osilnějí. Ne, jsou opravdu hodně silný. Navíc jsou automatický, funguje to rychle. Pokud budu mít ještě chvilku, tak večer zajedu někam do tmy, ať vám zase ukážu ukázku, protože, jak říkám, je to lepší než tisíc slov a tohle si většinou sami nevyzkoušíte, protože tu testovací jízdu nebudete mít v noci. Já jsem teď vyrazil natáčet ty světla, tak vám ještě jenom ukážu, jak se to hezky chová to auto, když k němu takhle přijdete a ono pozná, že se blížíte, tak takhle se krásně rozsvítí ty kliky. Takhle ten proužek tam je. No a tím se dostávám k tomu, že je super, že můžete auto odemknout i zamknout i pomocí zadních klik. Já tady vyrazím do tmy a ukážem si, jak to funguje. Tady mám zaplý přepínač na auto, ale i tak se musí dát páčka od sebe, aby se zaply ty automatický dálkový. Tady se rozsvítí kontrolka. Já už jsem to teda trošku zjišťoval a je zajímavý, že se pouštějí i v obci. A tady vyjedem, bude 70, bude auto naproti, jak aspoň uvidíme, jak rychle se zhasínají. No, svítěj teda pořádně silně. Já jsem tušil, že budu svítit silně. Svítěj silně a takhle ukážu rozdíl. Potkávací, dálkový. Svítěj dobře. A z nuly to samozřejmě. Mám sportovní režim, stop start tady vypnout nejde, ten tady žádný není. A jdem. Ten elektromotor krásně pomáhá. Super, já myslím, že mně to přijde možná lepší než ta papírová hodnota, asi teda nebude, to je jenom pocit, protože jak to lineárně krásně táhne, tak vám to přijde, že je to takový absolutně plynulý a hrozně rychlý. Ale přesně tady taková ta výhoda, jak říkám u každého hybridu, 0 až 60 budete jedni z nejrychlejších ve městě. Dynamika vám chybět nebude, protože je to pružný zrychlení, když jedete, je příjemný, je tam pořád, a ten sportovní režim můžete zapnout, můžete se rychleji svést, ale samozřejmě budu vás limitovat zatáčky. A to naladění toho auta, to naladění prostě není sportovní. A zvlášť u téhle verze. Pak je i ta F-Sport, ta už možná trochu sportovnější bude, tam mají adaptivní podvozek. Tam možná jo, to uznávám, ale tady ne a tady to ani nemá být. Jenom tady prostě ta možnost je, takhle budete potřebovat rozjet se do křižovatky. Plus samozřejmě pomůže ten pohon té zadní nápravy. Tady nikde není žádný ukazatel, jak to funguje, ale zapíná se. No, já jsem moc rád, že jste se koukali, že jste dokoukali až sem a doufám, že vás to bavilo, že se vám to líbilo. Jestli jo, tak budu rád, pokud budete odebírat Roadblog a kouknete se i na můj Instagram a Facebook, kde jsou většinou tak jako aktuální auta. No, uvidíme se u dalšího videa, tak se mějte hezky a ahoj!